Tak jo, dámy a pánové, než to pustíme, rád bych řekl, že umíme dost prostěčit, nadávat a být vážně ošklivý, takže sledujte pouze na vaše vlastní nebezpečí. Taky chci říct, že partnerem projektu jsou arcade hry a v neposlední řadě, že děkujeme všem našim patronům. Díky moc, díky moc, díky moc. Doufám, že vás jednou bude víc. Jdeme na to. Nazdar. Proč ty vole? Protože... Prostě webkamera se rozhodla, že vole, nemáme právo, nemáme právo vypadat dobře. Ne. Ne. Ta kamera si prostě vole fakt dělá úplně co chce. Bylo to namířené někam do světla, ještě si to neuvědomilo, že to je malinko jinde, vole. Z pozice, ano. To jsme kudba pomalý. To je v pohodě, tak to má být. Takhle jsem ji koupil. Tak jo. Nevím proč ty. Je to za trest. To by nemělo. Čím větší expozice, tím více to seká. Já nevím, vole. Nevím. To je divný, ne? Fakt tomu nerozumím. Přijde světlo, vole. Vlastně, vole. Sedna k pozici, má si přidám světlo. No ale furt je to dost na piču. Tak přijde světlo. Já už jsem na max. Ty seš na max, já nejsem na max. Z jakého měříš jinam, ale to kámo, ale tohle prostě není světlem, vole. Já nevím, prostě dneska se kamera rozhodla, že bude piča, vole, tak bude piča, no. Tak budeme piča všichni. Super, díky Petře. Ano. Zisk to dej na max, ty vole. To nejsou peníze, vole. Je tak nic. Ahoj Luďku, čau Kamila, ahoj Sandra. Čau, čau, čau. Oh. Čau, čau. To je nějaký peklo. Teď jsem měl FPSK a sekli jsme se úplně. No dobrý. Ne, prostě tam je nějaký problém, vole, s ostřením a já fakt nevím, co to způsobuje, ale... Z toho jsem fakt otrávený, jak pokaždý něco nejde, pokaždý je to něco jiného a nikdy nevíš proč, vole. Ne, furt to je stejný, prostě. Furt to je na hovno. Takže vítejte v sekaném streamu, dneska se budeme prostě kousat, protože já na to mrdám, abych se tady s tím zase 2 hodiny sral kvůli tomu, aby to nakonec nefungovalo vůbec, takže... Tak. Páni, nějak slabšejc vám vás počujem. To ale se není možný. Zesil si počítač, vole. Já jsem. Není možný. Jo. Jeden trik, vemu USBčko od kamery, vypojím ji. Teď jsme se sekli, já to vím, nepište mi to do chatu, proboha. A dám ji prostě v obráceně, jo? Protože USB-C by na to nemělo mít žádný vliv, ale už jsem u pár lidí viděl, že vliv má. Takže jsem ji vrátil obráceně. Tada, najednou jsme až moc světlí a najednou to jde docela v pohodě. To by šlo, ne? USB-C, kámo, který je z obou stran stejný, otočíš ho, pičo, a jede to jinak. Vítej. Ve světě tak pak, ty temné. Jsi ajťák, vole. Vítej ve světě tak temném, že to ani možné není. Teďka můžu dát dopečit tu expozici a nesekáme se a máme úplně normálně debilní barvy, jako vždy. Tak, to už by bylo lepší, ne? Tada! Takže kdybyste potřeboval nějakou IT poradnu s čímkoliv poradit, jsem toho schopen, ale nevolejte mi, protože vám spíš rozbiju vaše věci. Tak jo, jdem se do toho pustit. Vyšlo nám DLCčko k želvám ninja, máme datadisk, máme 2 nové postavy a máme survival mod, takže vlastně dělali to stejný tvůrci jako Streets of Rage a z mýho pohledu jsem z toho stejně nešťastný jako u Streets of Rage, protože jsem čekal nový mise, místo toho máme zase ten survival, který pro mě až tak zábavný není, ale dneska si ho 2 hodky zahrajeme a třeba na něj změníme názor. Každopádně dáme si 2 mise z kampaně, ukážeme si ty nové postavy a pak se vrhneme do toho survivalu. A pokud někdo z vás má doma tyhle ty želvy ninja na Switch, protože dneska hrajeme na Switchi, tak se k nám můžete přidat a zapařit si s náma. By the way, přišel ti nějaký memy na knihu? Jenom od tebe, Viku. Ty ale ještě tady, to není uzavřený. Tady můžeme asi ukázat, no říkali jsme, že to uzavíráme v úterý, takže je to uzavřený.
Ale ne, ale... v který úterý. Jo, řekli jsme to. Ne, ne, neříkali. Řeklo se příští úterý na streamu. Ne. Jo. Ne. Ne, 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 ne. O, ty vole. Tak hele, já si jdu zapojit kontroler. Tohle je tvůj, prosím, vaše žezlo, pane. Mhm. A zatím můžeš bavit lidi, protože já musím rozmotat kábel. Čau, čau, čau. Vidíte mi, jak díky tomu USBčku jsem tu kameru zase rozladil já, takže zase na kokot, ale už jim jít na kokot, no to je jedno. Já se tomu nehodlám vyjadřovat, vole, protože jinak Mario Bros. Controlleris dneska jde do akce zase po dlouhé době. Každopádně, pokud vás něco zajímá, tak teď máte asi 15 sekund na to se zeptat. A díky, Luďku, že tě baví můj týdeník, snažím se ho dělat co nejlíp a... No, aby si někomu nalez do zadku, Luďku, vole. Protože bude pak namyšlený a není to s ním k vydržení. Kdybys mi s tím týdeníkem pomáhal, mohli jít do zadku i tobě. Já nechci, aby mi někdo lez do zadku. Ne, ty nechceš pomáhat. To je to samý, ne? Ne, není. No. Kat má teď na EDC Desert Eagle díky proteinu. Oh, yeah. To je Volanto Controlleris. Cože? To je Volanto Controlleris. Je vlastně, no, má tam nějakou tu haptiku, nebo jak se tomu říká. To? Děkuju. Funguje? Funguje. No, takže vaše dotazy jsou trapný, protože jsou žádný. Ve? Žádný dotazy, dobrý dotazy. Tak jo, přepínáme to na gameplay se hrou a jdeme se tomu pověnovat. Ukážem ty dvě nový postavy, koho chceš, králíka nebo ženskou? Dobře. Tak zeptám se, slyšíte zvuk ze hry, slyšíte i nás, funguje vám všechno tak nějak v rámci možností? Tebe poprosím, aby se na story. Ačko. New game. Ačko. Ačko. A OK. No přece jsme to neměli rozehraný, víš, takže to nejde. Tohle můžeš urychlit v rámci možností. Teď nevím, na co Mario odpovídá, na to, jak se má, nebo na to, jestli to funguje. Tak. Jo, máme tam vlastně dvě nové postavy, Usagiho a Karai. A s tím, že ještě jedna velká novinka je v tom datadisku, že když si vybereš takhle želváka, tak si můžeš ještě vybrat jeho barevnou paletu, takže to je takový, taková hezká feature u toho. Tak koho chceš feature? Tak já asi toho Usagiho zkusím. Usagiho? Tak já taky. Tak jo, ukážem si dvě nové postavy, já si dám defaultní paletu, ať vypadá jak má. Já si nedám defaultní paletu. OK. Ačkos. Vím, že Rain má želvy na Switchi, ale Rain tady s náma asi dneska není, si myslím. Co jsou to? No tak jo, šéfe. Jak tam ty želvy, už jsme tady hráli několikrát, takže asi není potřeba říkat, o co jde. Já si myslím, že už třikrát tady máme dohraný. Já to takhle vyzoomuju, jak vidíte ty postavy ve full screenu aspoň. A jdeme na to. Jinak klasika, máme spuštěnou rubriku Dnešní dono, takže otázka zní, povede se nám dneska zase vybrat aspoň 300 od vás. Posílejte 50, 20, cokoliv, jsme vám za všechno vděčný a děkujeme. Spíš ty 50. A zdravo, čau. Čau, Losko. Jinak zdravíme i Lenku, zdravíme Mária, Lučka, nevím, jestli mi jdou tak Janča. Hele, zdravíme vás všechny a jdeme do akce. Fakt nevím, co se udělalo. Veneček mátíš, křížek skok. Trouhelník je speciálka, když máš nabitej ten bar. Dvakrát křížek dvojskok. Kolečkem jsou nějaký jako úhyby. R1 si dobíjíš ten bar. L2 ukazuje tím oblátám. S perečkem? Jo, trouhelníkem oblátám. OK, co má Usagi? Jo? Retrohráč, napiš odkaz na donate. Ty vole, počkej, já bych to rád zapnul tím botem. Vím, že on bude zase blbnout, tak počkej, já ho zkusím vydlabat z paměti. Možná takhle to bylo.
Zkuste ho někdo, jestli funguje, jenom po rozkliknutí, jestli se objeví. Jdem? Beda tak, co je super tak? Že máš na bytlu tu speciálku. Ha, s kým mě sejmu? Dáme si první dva levely a pak se pustíme do toho survivalu. To mě trošku zklamává, že po double jumpu ten Uxaki dělá úplně stejný útok jako s normálním jumpem. Ty želvy to mají takový jako rozmanitější. Těžku. On měl i nějaký ten nabitý úder, ne? Když podržím tlačítko. Jo, tak to, jo. Tak to dělá něco. Jo. Nebo takhle měl být něco dělat. Jo, funguje to. Tam ještě přidám volume, co ty na to? Tak jo. OK. Ty vole, já jsem tady úplně oběť. Teď jsem něco udělal, vůbec nevím co, vole. Ty vole, to fakt nevím co bylo, takový skluč. Jak zdravíme všech 16 lidí, čau, jaký jste měli úterek? Jak jsem udělal ten skluč? Rozeběhneš se a skok. Ne, to nebylo. Jo? Jo. Ty vole, dobře oni mě dávaj. Jo, že čapneš, tak se štipu. Pane bože. Backflip nás začal sledovat. Backflipe, čau čau, vítej na streamu Retrohráče. Dneska s datadiskem Ninja Gel. Chata, nebo nám prostě lidi přestali psát, jedno nebo druhý. Ty nám přestali psát, že to je zelený. Víč. Je to tak? Víč, na chvilku jsem byl pryč, ale už jsem tu, není to náhodou Zaida z Brutal Pulse of Fury? Není, tohle ten Zaida je Usagi Yojimbo, který má dokonce svůj vlastní komiks. A s Želmama byl spojovaný už i v původním animáku dokonce. Nevím, jestli i v původním komiksu, ale vím, že i v animáku se objevil v několika dílech. Smutný je, že v tom animáku původním se vlastně ubil víckrát než Casey Jones. Hltáte rvačky, jo? No, tak to vám teda nevěřím. Víď, vy to by měl rád nálog na cví. Jak se ti s ní hraje? Není to špatný. Taky není špatný Usagi. Usagi. Ty vole, aha, on tam byl modrásek. Jo. Ten zájemný fakt, že jo, jak levelujou, tak mají ty další útoky. Pak asi nebudou špatný ty postavičky, no. To asi nebudou, jako vypadá to jako celkem na klip. Vít, tak to mi teda úplně uniklo, díky za objasnění, jasný, rád se stalo, Vít, jo. My rádi objasňujeme. Přesně, rádi se hrajeme na chytrý. Víme toho totiž hrozně málo, takže když už máme šanci jako někoho poučit, tak to vždycky uděláme, že jo? Nevím, co jsem udělal, ale bylo to dobrý. Jako fakt mě trošku mrzí, že tam prostě do toho DLCčka nepřidali nějaký vyloženě příběhový mise. Proč? To bych chtěl. Vole. No pojď. Ne, tak já si pro tebe dojdu, no. Ajdle. Úplně ninja, všimáš si? Absolutní. Nečekal to, blbýsku.
A moje pizza. Pizza Pava? Nebo jí tam nenechávej. Nechám. Nikdy nenechávám žrádlo. Pojď, Bíbobe. Taky má dobrou ránu, no. Cože, to se měl jumpnout, ne? Dobře, ne, ne. Kurňa. Ty ona, ale neskončí mi to kombo hnedka, to je blbý. Mám level up. Tak jo, první level za náma. Chcete vidět za tyhle postavy ještě jeden level z normální kampaně, nebo už se máme pustit do toho survivalu? Já to nechám na vás. Jednička kampaň, dvojka survival rovnou. Každopádně si tohle příjemně. Vík, už chce vidět survík. Fligo chce pokračovat kampaň, Sandra survík, Ludě kampaň. Otáčkuj to. Ahoj Mikale, čau čau. To pane. Máme to 2-2, tak někdo poslední rozhodne. Dvojka, survival, tak jdeme na survival. Tak to nás hoď do menu a začneme survíkovat. Ale hovno. Bčko? Já se snažím. Ačko. Bčko. Bčko. Je. A survík. Select your hero. Tady už si vezmeme teda koho chceme. Ale vydrž, já tady mám jeden takový zásadní problém. Máš zásadní problém. To. Já jsem myslel, že pojedeme na profilu retro hráče. Ale... Nepojedeme. Pojedeme na mým osobním profilu z toho důvodu, že já chci Caseyho Jonesa a on je zamčený v tom profilu retrohráče. Že jsme to jakoby na retrohráči ještě nedohráli, že jo? Tak to je blbý. Já jsem je tam úplně načisto přijal ten survival, jsem dvakrát hrál, tak tam mám nějaký levely nadělaný. To je jedno, tak si na první pokus mám nelevelovaný postavy, ať to ukážem a... No level. Já teda jsem zvědavý, jak mu půjde, on má takový jako zvláštní čipky zhodla. Takže survival mod, OK. Nějak tady sbíráme nějaký tyhle ty krystalky, takže nějaký už mám pozbíraný já, něco málo, za Caseyho. Něco málo za Rafa a za Donnyho. A ty krystaly přidávají nějaký barevný palety těch podstav a odemykají nějaký další věcičky. To chytí, no, takže. Tak no. A pak jsou tady leaderboards, to jsou jako nějaký ten onlineový skórečka, kdo je nejlepšejší. Takže já jsem teďka player 1, tak se napoj. Tak, a vem si někoho s nulkou. Koho? Někoho, kdo má nulu level. A tím ukážeme, jak vypadá od začátku. Jdeš za tu Karaj? No, klidně. Pro Leonarda. A dám mu bojový líčení. To, pak jsi dal gamebojovou? Jo, pak chci zvracet. Mňam, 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 mňam. Neutrinové přišli. Pokud ti zase něco postráceli, aby to budem hledat. Jak jinak? Klasika. A on za to může utít Shredder. V těch 80-kových želvách mohl za všechno Shredder, vole. Tam i kdyby přišla ekonomická krize, tak za to může Shredder. Shredderova krize. Shredderova křivka. Miráž. Začínáme v dimenzi Miráž, jo. Bacha, to je prostě ten díra, jo. Můžu spadnout. Okej. Okay. Co děláš, tohle? No a takhle je ten survival, prostě vlastně bitkujete se na místě a chodí na vás různý nepřátelé.
pak vás to vždycky pustí do nějaký mapy dál. Jsou tam nějaký různý featurey. Mrzí mě, že tam jsou třeba i jako noví nepřátelé a prostě by prděli do nějakých těch misí jako kampaně, který oni tam neudělali. Mě jako fakt sejří. No to přežili. Jo. Počkej, dáme pusem, ať se tolik nemotáme v té hře. Takhle jsme úplně dostačující, si myslím dneska. Co jsi vzal? No něco jsi musel sebrat na konci. Tak to nevím. Jo, máš nějaký vylepšení, nějakou zvýšenou sílu na chvíli. Tak pojď masti ho. Kurva. No a Ček vlastně takhle prochází lokacema, které samozřejmě stěžujou. A vpravo dole máme napsaný krystaly, co máme pozbírat. Máme 2 z 50. A když je pozbíráme, tak ta postava udělá level up. Ahoj si ťáku, čus. Comic Zone feeling, jo? Trošku ho to má, no. Pokud jsem ho ťouknul. Jo, malinko. Tak, otázka zní, co si teďka vem, jestli 10, jo, 10 krystalů. Jdeme, klidně. Proč já? Já nevím, jestli to je dohromady nebo ne, protože u mě žádný krystaly nejsou. Nebo jestli krystaly sbíráš jenom ty. Křístaly. Křístaly? Křístal, klasický křístal. Hele, refillet. Vypadni, vypadni. A vždycky, když vlastně nazbíráš... Aha, auto jako jo. Jo, a když nazbíráš jen ty krysta, tak se dostaneš do jiný dimenze. No, teďka začínáme touhle černobílou, ale dík. To jsi byl ty? Ne, ty dementi mě tam hodili. Tak jak chcete. Zas auto? Ty vole, jako mě skoro dokilili. Takovouhle bídu mi dali. Jako nebude zase tak vtipný tohle. Ne, jako ona to není prdel, já jsem se nedostal dál vždycky než přes druhou lokaci, jo, ale... Hele, já potřebuji přežít, takže sedu na krystaly, beru si Rocksteady, jo. To je taková další zajímavá feature. Máš tam jako proměny dočasné. Tadá. Prostě. Ty vole, krysák jeden, vole. To je jako krycí podstava. Akorát on ti moc dlouho nevydrží, no, třeba ono s ním se jako moc úderům nevyhneš. Dneska jsme začali včas, ty ťáku, to je tím. Tak, asi životy, viď, pro oba. Jo, no bylo, ty máš dva body, aha. Jo, před ten druhý je ten Rocksteady. Tak až vyjde, tak pak jdu zase za Lea. Ne, blbý, že oni třeba, když po tobě tohle to hoděj, tak ty to odpálíš zpátky na ně tím během, ale tomu Rocksteady mu to stejně veme život. A Rocksteady je půjč. Ty kriple, tak pojď. Krysa. Sandra dává 100% hodnocení díle, ne, ne, okay. Ne. Dneska teda jako oficiálně nehodnotíme, protože nemám kam to dát na web, ale... Jak se pokládám, že když to je červený a je tam 30, tak to je asi jako jeden do těžší lokace, no, ale... To bychom pro zisk neudělali, že jo. Zisk na maximum, bylo. Optimalizujeme. Jo, co tam ty těma mečama, prostě já nevím, já bych chtěl nějaký další levely do kampaně, normální levely, jako kde jdeš dál. A tyhle ty... Nový nepřátelé tam mít možnost jako skopat. Ty vole, on nic s nima nejde házet, s těmahle uličníkama? Jaj. Ty vole, ten mi dal. Jako oni se úplně nešetřej s náma, no. Hodili do díry, jsem se chvilku lek, že to, že jsem mrtvej. Jo. Mám 50. krystálek. Krystály už nepotřebujem, tak se vem tohle.
měl bys mít nějakého toho nekonečno moc kouzel v další misi, že to můžeš podmačkat dokola chvíli. No a tím pádem, že jsme pozbírali ty krystaly, tak vlastně jdeme do jiný dimenze, nás to přehodí. Do jiné křišťálové dimenze. Dimenze Edo. To je od Edy mladýho, jo? Starýho Edison. Edolf Mansion. Nový levely by byly mnohem lepší, jak říkáš, souhlasím s tím, souhlasím. A jinak nazdar Nimi, čau čau. V tom ty levely jako nakreslený mají, prostě stačilo je udat trošku víc doprava, aby mohli někam jít. Jak ono to máme oba, ne? Jo, ale musím jít sem tady. Krystalky, krystalky. Ne, sorry, to nevadí. 10 krystalek asi dobrý, ale já asi skapu, no. Dimenze X nebude a kamení vojáci. Hele, podle mě bude úplně na konci, to budou podle mě ty poslední krystalky. To je kurva Mondo Mizzles. Taky nekepy asi. Jo, aha, super. Ty vole, ten debil. Jo, hele, my se můžeme ještě, ale oni tě nenechají mě uživit. Tím tě jílu. Cer na to. L jedničkou, ale to bys musel 10 sekund u mě stát a to. Oni tě pokopou. To radši bojuj. Jo, jako já v té druhé dimenzi většinou končím. Dneska věřím, že se dostaneme dál, ale... Nepletl s tím mikrofon? No, v pohodě. Tohle je hezky nakreslený, ale musí to být koncept art na vystřižený level. Hele, to nevím, podle mě to je prostě nově nakreslený level arénový převíže jako zrcadlový, že tam je vždycky nějaký centr a... Ale prostě radši bych někam pokračoval v té mapě, no, jak tam jezdil tím autíčkem. Tam asi píči, kámo. Mohlo se tam prostě udělat nějaký jako cestička dál a pět nových levelů a uvítal bych to víc než tohle já, upřímně. Víš, co mi určitě zapomínáme? Že po každý, když doděláš ten jeden úsek, tak se tou R1 můžeš nabít ten power bar a pak už ten speciálku do dalšího kola. No zatím se rozehrát, co dlouho nehráli, ale máme jeden level, takže máme extra HPčka do dalšího fokusu. Vydrž, já se jdu jenom doplníko do cigarety. Teď lidem něco hezkého říct. No můžu, jo. Ale nemusíš, pohodě. Nemusím, no. Tam se za klidku. Jsem tím měl zvědavej. Na co? Zvědavej. A pak bych chtěl jako najít. Jako kam se dostanu, si zvědavej? Já se tady doplním želvý sílu a půjdem na to. Já si želvý sílu. Mají nový kazety, už mají tu tam. Garážku. Tak. Ať můžu dýmit. A jdeme týmy na to. Jinak prosím vás, zítra je extra stream. Já jsem se domluvil s maestrem Honzou Crhánem, že k nám dorazí. Takže přijede kapitán Astma a budeme tady hrát Simpsonovi. A už asi od 17:45, takže kdo chcete dorazit, doražte, ale ty dorazíš, asi nedorazíš, předpokládám. Budeme hrát, já si myslím třeba do 9, tak prostě kdyby se surval, tak se ukaž. Tak, já chci... Hele, abyste neřekli, že podvádím, že si beru silnější postavu, tak já nejdřív s Leonardem se udám ten třetí level a pak se vemu Caseyho. Tak jo, jdem na to. Vždycky jakoby začínáš tam, kde skončil, ale seš jako znova v prvním levelu, no, že prostě tě to tak jako voškubánkuje. Takže dimenze Edo. Pojďte Edánci. Piče. Oh,
No pak až budou taky nabít tři ty bary s těma speciálkama, to taky lepší, jdem do toho asi vidí. Nejsme žádný stráči. No a kdo je tady s náma? 20 lidí. To je velice tiší dneska. To je za Lulana. Aha. Ground Chuck. To jsem i oha. A ne, nechce. Děkujeme, jeme Janče za 38 byťáků a zástavu srdce z toho, jak ten Mario tady zařval. Díky Jani. Já jsem skoro mrtvý, jak jsem to posral. Makám, hoši, jsme tu, lurkujeme a makáme. Všichni makají, co si veme, 30? Nevím. R30. Už to máme tím pádem. To bylo celý, no. My jsme začali v týdle, jak teď nás točíš vrátí do tý, co jsme předtím udělali, si myslím. Je to tak. Dimenze Mirage. Mirai teda, pardon. To je vlastně odkaz na ty původní komiksy s želvama. Černobílý a je to teda super. Ty Food Ninjové, jak jsou nahoře, takový předrsnělý ještě. Teď s těma dementama nějako nevím moc jak pracovat, kur. Co to bylo? Ty vole, co to děláš, ty vole? Ty mě dal? Luděk s Jančou nám to hypujou. Hele, to je nějaký jako extra stack. Tak to já chci být extra stacklej. Větší damage a tak pak zdravil. To is damage. No, jsi skoro dead, protože bys papu. Jo. Zas tenhle kokos. A zase jsme si nedali tu, tak já si to dobiju teď. No. Tyhle, to jsi měl docela oprdel, viď? Tak asi na to odpovíš. Joj. Na, do píči. Mám ho. Bachát, někam nevlezeš. Mohli by nabídnout pizzu. Hele, pizza. Tak. Kolik tam je dimenzí, pokud to víte? Hele, já si myslím, že stejně jako je druhů těch krystalů, takže asi 7. Pak to zjistím, nebo aspoň pokusím se to zjistit. A vlastně na tom na začátku máš menu a můžeš se pojít, kolik je druhů těch krystalů. Já si myslím, že v každý dimenzi sbíráš jiný krystal. To asi prdel. Nějaký. Tak je bej. Boba. A je to fuč. No a vy, co jste tady v chatu, tak tu původní hru máte? Těma želvama? Kusí Bebopa, je to prdel. Když se dvakrát šipu rozeběhneš, tak on prostě demoluje. To já nedělám. Až podržíš úder a pustíš, tak střílí, myslím. Ale to je takový neohrabaný. To je hajzla. Four.
Luděký má na PS4, jak se ti líbí, Luďo? Jinak tohle ten datáč teďka můžete pořídit, mají tam nějakou startovní slevu, myslím první týden. Takže za nějakých 170 korun tam je tohle ten upgrade do toho momentálně. A pak stojí 200, no, takže. Jestli je o 30 kačáků levnější teď. Máme nějaké želvy ninja na SNESko? Ještě jsem je za těch 30 let nestihl ani rozbalit z krabičky. Pokud je to pravda, tak bys mi je měl dát. Jestli má... Nemůžeš mít zabalený želvy ninja na SNES, jestli jo, tak chci okamžitě fotku, Vítě. Nevěřím. A pokud jo, tak máš doma klenot. Ty životy? Je mi to jedno. Tak jo. Tududududu. To je samela. Jako nechci tenhle režim vidět, tak vypadá v 6 hráčů. Tak nechci. Vem si trhače. Jak se to baví? Jo, je to dobrý. Není to blbý, viď? Ale je to takový... Prostě rád bych někam šel. Já vím, že se opakuju, ale je to tak. Oni ho dali mě? Jo, proč? Jo, nevím, asi ten blub byl. Co rychle zbavil. Ty vole! Ty on nejde chytat tenhle ten debil? Hráče mě vygumovali. Tak je to ten, ne? Já mám jenom snad být kokotí na mě skákat. To je jenom s mečem. Ty vole, to mě nemůžu dět. Remy to přesídlo do ložnice a zdraví nás z YouTube. Dobře, Remy. Zdravíme. Zdravíme YouTubeového Remyho. Dimolfa. A je to další, ta je z ráma. Tak kam se podíváme teď? Blízké budoucnosti. Znamená, jsme udělali další level na postavička. A máme Omni Channel 6. Možná to pak zkusíš na chvíli sám. Dobře. To je lita. Oj. Jo, vidíš, nová dimenze, nový krystalky, takže podle mě je tam takovej tolik dimenzí, kolik je krystalek, no. To druhý nevím, co je. Mhm. Jsou moc fajn tyhle týpci. To ještě motorky s nima, jo? Tak jo. Mhm, je dobrý, no. Tak se mi to líbí. Ty vole, ne. On ho ani neskipne. Ne. Ne. Ty vole. Ty vole, to jsem už musel stihnout. Vole. Dělej, dělej, dělej. Ne, nevr, to ti nikdy nechaj. Ty vole, tak ty mě utnuli taky rychle. Já jsem tak jo. No. Takže takhle, přátelé. Takže takhle to může být.
Ninja Power Bar máme přidaný. A barevný palety nějaký. Moment. Čím ten tvůj? S ním se tak jako přesně nic chodí. Ale nevím jak to udělat, tak se půl nasvím. Tak jo. Tak já si na ten svůj pokus vemu teda Caseyho. Ale mohl jsem, že tak připojit i v půlce, hele, koukám. Takže na klid. Tak to, tohle mají dobře myslený. Co, to připojování jako? Jo. No pro jedno je takový těžší, no, když tam je ta mela, tak fakt jako nikdo ty zádané pokryje a jdou všichni ty dementi po tobě. Bacha. Můžu jsem tak hustý týpek jako ty. No to víš, jak dostanu držkovou. Vemem si Rocksteadyho na ně. Jo, tak tady se mi bude dobře běhat, no. Děkuju, že jste mi ho dali. Hýlej, ne? Bacha. Jako fakt tady jezdí. No tak to jste dementi. Co tam bylo? Hitbox toho auta pravděpodobně. A Rimi ti přeje dobrou chuť, pek. Děkuju. To já si dám. Tohle nebylo ten, podle mě. No, má to za sebou. Tramák. A je to první dimenze za mnou. Přijde, když máš ty dimenze jednou projitý, tak už ti nabízejí, jakože rychleji můžeš sebrat ty krystaly, aby z ní vypad. Je to možný. Ido. To bylo dobrý. Aha. Ty hlupáku. Píča. Really? To je debil. Hattrick. To může znamenat mrkvička. Nevím, beru Bebopa. Máte radši Rocksteadyho nebo Bebopa? Radši Rocksteadyho nebo Bebopa? Co je Rocksteadyho? To ty? Hele, asi taky, je drsnější než Bebop. No, sorry, že to BDS. Prase je prase. Prase je každý druhý kon znám. A pak je tady prasomlac. Máme tady prasomlacka dneska. Máme, máme. A Breaky zdraví. Nebo ne, nezdraví, jenom píše samozřejmě, že Rocksteady. OK. Aha. Vy dementi. Chyběhat. No. Jo, teď jsi narazil v obraz. No a ono ti to prostě, když běžíš a srazíš se s nima, tak to prostě něco veme i tobě, takže ti jako dřív či později z toho Bebopa stejně udolat. Jo, jo, kdybych byl nosorožoc, tak to mi stane úplně to samý, ale můžu to svádět na něco jiného.
Ty kameňáci jsou dost protivní. Jsou to dementi, no. A ty triceratoni nejsou nic lepší, teda. Ahoj Eldarku, čus. Zkusíme tohle. Jaká je vaše úplně nejoblíbenější postava? Jane Temple, Aslatan Machine Kill, Hit String. Takže. Co je my Hit String, kurva? Ti píše, že ten update nevypadá špatně. Ale nevypadá, ale je to taková arénovka, no, prostě. Ty byly dvě nové postavy, ty byla ten arena mod, který jsem už pokurvil, ale jinak jako, jo, počkej, já jsem dostal extra život, jo. Jo. Kokote. Teleře, mám rád křísku, OK. Nebo co si o tom myslí, hele, líbí se mi, ale prostě těšil jsem se na další jako levely, no. Těšil jsem se na další procházení a to tam neudělali. Kdyby místo týhle ty arénovky udělali prostě 5 levelů do kampaně, tak jsem za to já radši. Takže Daniel je zklamaný. No, ne zklamaný, ale jako udělal bych to jinak, no, mohlo to být lepší. Jak mě seš trošku zklamaný. No trošku zklamaný jsem, že jo. Tak, taky ve finále tyhle ty levely mohly protáhnout a udělat z nich normální levely a pak je použít i v té arénovce, že? Já bych radši za to zaplatil o kilo víc, ale aby pokračovala kampaň. Než prostě, že jako kampaně nový jsem se nedočkal a ty nový postavy můžu zkoušet jenom v těch starých levelech. Dali si tu práci, že dodělali nový nepřátelé, dodělali nový levely, nebo nakreslili nový pozadí, ale prostě nedodělali to, no. No pojď, nezdržuj to, karaj. No, ale já tam nemám nabídku. Co? Aha, tak ona je asi jenom pro první level pak. Ne, ne, to povídáme chvíli aspoň. Tak koho máte kdo ještě dát? Je vás tady 22, tak se nechovejte jako Frendy, vole. No, Frendy? Jo. Kdo si s náma nebude psát, už si nikdy nezasoutěží. Kdo je tady všechno? Najdi to a kdo nám píše něco moudrýho, tak končí, vole. Takhle mě ji nakouřil hnedka ze startu, frajer. Nice. Jo, dobrý, no, tak si vrte ten svoje večeře, ty vole. Vypínačku mi tam poslal, ty vole. Jde si kafe, vole. Nevěnujte se nám, vole. Proč jmenuješ věci, které děláme my? Protože máme dělat my, ne, Boni? Logicky. 23 lidí. Hezky. Mario se aspoň omluví ze slušnosti. Akorát teď jsem se najedl, už jsem tu novosiťák, výmluvy zase, klasický sečky. Leark hrozně moc slov. Mortal Kombat 3. Jak veverky na koksu, nikdy jsem neviděl veverku na koksu. Ale Eldark píše, koukal jsem na RFCčku 6, co se bojím toho herního růstru. Je tam Mortal Kombat 3, který jsem dlouho nehrál, nevím, jestli se přidám, i když je to tak trochu lákadlo, ale vím, že Borce budou hrát v těch ostatních hrách najetý, jak veverky na koksu, hele. Já si nemyslím, že by měli všichni všechno najetý, každý má takovou tu svoji favorite hru, kterou fakt jako umí. A ve zbytku jsme všichni stejní amatéři, jako. Je fakt, tady je velká výhoda v tom, že právě ten rooster je daný dopředu, aby si to mohl klidně trošku najet, víš, Eldarku. Že pokud se rozhodneš účastnit třeba jenom 5 eventů, dejme tomu, nebo 4, tak ty 4 hry si můžeš doopravdy včas zapnout a pořádně si je vyzkoušet. Tyhle ty motorky jsou taky děsný. Hebni. Hele, 30 naraz, jo. Ještě jednou otázka, Kat. Vaše nejoblíbenější postava. Úplně z vesmíru Jelf Ninja.
Jakákoliv. Kladěz, záporák. A proč? Adam chce vědět důvod. Pojďte se trošku rozmluvit. Já nevím, třeba já nevím. Moje učitelka ze základky mi připomínala Lois. To. Lois tam není, a učitelka ze základky taky ne, ale víš jako proč máte rádi přímo tu postavu? Já jsem ujel na Mortal Kombat 10, já hraju 11, Wilder. Dost poslední dobu. Jo, ale takovýhle jako nějaký zdůvodnění jsem měl jako představu, že nám řeknete. Nebo ta lítající kráva v pozadí, protože mi připomíná tkyně, víš něco? Je. Láska, moje učitelka na matiku mi připomíná třísku. No a to znamená? Že matiku neumí. Láska. Láska je velký matematik. Umí mačkat klávesnice na počítači, vole. To je debil! Tak jdem zase pro dva, no. Game over. Jinak Breaky teda psal, že Leonardo je nejoblíbenější postava a Mario ničitel, nevím, bál jsem se ho jako malý, kdo je ničitel? Jako Krank? Krank. Try again. Kdo bude tvůj hrdina? Nevím. Tak když máte rádi třísku... Nultý level bereš, tak jo? To tak, jako... Tady je. Ty máš třetí, kudy měli jsme v pohodě. No. Eldar, u mě jasný tříská. I když je to myšák, muťák, tak je prostě děsně cool, páč přes... Prostě je to senpai, OK. Jo, Mario myslí Shreddera, tak u nás to není ničitel, ale trhač. Shredder je mlejnek. V tom se jo. Obráníš teda. To nevím, jak bych tohle zastavil kámo, ne, ale... Taky ne, ale si to myslet. Mohl jsem se o to aspoň pokusit, víš? Minimálně. To jsou idioti tyhle z mýho feserou, vole. Aha, sorry. Pohoda. A štít to nočí. Proč já nemám, vole? Já koukám, já skýsim, mám už defaultně dva životy, když mám ten vyšší level. Že se žutý hajzlí. Tak ten level uděláme taky, no. Tak pískuji. Shredder mám taky rád, Breaky. A jinak všichni spinkají, jo, tady. No jo. Dobře, no. Ale jinak Breaky nám píše, že to chce taky updatenout na ten datadisk, ale asi týden nezapnul s tým, že se těší na Usagiho. A... Hele, tak já ti ho v dalším pokusu aspoň ukážu, co ty na to. Až nás teďka vyřídí. No, dobrý, jo. Ale bránil jsi mě? Jako respekt. Modlit se máme na konci levelu, ne na začátku. No to úplně nefunguje, jo. To jsme blbí, ale... Ty vole, to se posrali, ne? Dobře mi dali, ty vole. Ty vole, cože, kdo? Tenhle týpek? Tam ty triceratony jsou možná ještě horší než ty kameňák. Rozhodně mrkev. Tak si nebyl mrkev, no. Nevím, co dává mrkev. 3 HP na startu. Každou vlnou, cože. Každý ten, co přijdeme, tak dostaneme 3 HPčka po dobu 3 kol. No jo, ty vole, tak tohle bude zajímavý.
dobrý, no, to jsem mu asi pak nám dal. Ty vole! Bacha, drzbek jde pod zem. Ty vole, mě nemohl knepit. Tam poleze do prostřed a hází nějaký rakety, ne? Mám dojem v kampani ten metr. Tože, proč mě? Ty vole, jako tak tohle je pak dobrý, no. Take this, bro. Krtek už to má skoro za sebou. Ty vole, ten debil. Kde je, vole? Dobrý. No, to je ono, tohle to dělá. Tu Linde. Dobrý, no, vole. Takový ty vole, pláskole. Výborná postava Metalhead, Metalhead je dobrý, i v té 2012 série, jak říká Breaky. A jinak Tango nám píše, ahoj, mně se líbí tráč filmu Želvy Ninja z 80. let, kde trhač zmutuje a zvětší se, před té době to byl děsně cool filmek a záporák, souhlasím, go Ninja go. Jenom Luděk ještě celkem netypicky, že má rád Baxtera. Pak to tam psal, jo, jo. Baxter Stockman. Ty vole, dobře, no. Baxter byl cool a pak už mi byla moucha. A v Želvách 2-3 ho zase rozebrali pro změnu. Taká dost, vole. Teď, když zklamal trhače, tak ho připravil o nějakou část těla, a z něj pak byl robot. Chymilý. Jako já tady nebobtuju debilního ninja. Hele, mě serou ty černý, na ně bacha, když ho praštíš, on uskočí a hodí po tobě hvězdici vždycky. Nebo nějaký jiný, už pokaždé dáš mu ránu a on uskočí a hodí. Udej Rocksteadyho, kluku, přežiješ s ním. Třeba bude pak nějaká lepší pizza. Učím, jak dají toho Rocksteadyho mě ty dementi. Go Ninja, go Vanilla Ice, přesně tak. Ne, dobrý, máš to ty. Proč ho kurva netrpím? Ten si nenabusil speciálku, koko. Takže. Týpneš, vole. Konec, prosím, ne? To svině. To je idiot! A mám dva životy, dobrý. Bojuju normálně, v pohodě. Hovno, vole. Teď se hlavně kraj. To ať se ten bylo jak, vole. A už se nedostal ani možnost si oživit, čo? A nejím to. Udělej to kolo. Pěkný nostalgický pozadí, jo? Celkově talenta. Proč se bereš, ne? Je to tam bylo, ne? Talenta komiksová, komiksový vesmír, je fajn. Ale vysel život. No jasný, ne. Tak jestli to oživí druhýho, když jeden přežije. 8-bit Battleground. Tak tady jsem ještě nikdy nebyl, 8-bit Battlegroundu. Dimenze 8-bitu. Takže jo. I s 8-bitovou hudbou. Hraje vám hudba, doufám, z té hry. Ty vole, teď jsem dal dvoj jump a vůbec mi nedvoj jumpnul. Tím to pozadí, tak si říkám, mohli tam přidat aspoň ještě versus mod, aby mohli hráči jako fightit proti sobě. Ty vole, ne! Kurva, to je chaos. Chaos engine. Ty frajeři tam odstřelili ty svoje vlastní, to napálili dozad. Jo, tam je díra, aha. To je pro mě novinka. Hodila by se double pizza. Ty vole, ne? To je kretén, vole. Bude double pizza, prosím.
Není. Tohle je hovno, vole. Tak tohle už bude těžký level. Mario nás pozdravuje i z YouTube. Ahoj. Co tady? Yeah, fuck it. Ty vole, co? Kundibádi? To ty idioty prostě chytit a hodit, no, vždycky nejlíp. Ty od mě neudělá dvojdom, to jo. Na to, že máme hovno životy, se docela držíme dlouho. Překvapivě jsme to i dali. Nekoneční speciálky, zkusíme to. To jsou teda na 10 sekund, což je hovno, ale... Co stojí DLCčko? Necelý 200 rymy, teď je dokonce v akci asi za 107 jde. Mě to nenechal nabít, ten debil. Jinak Breaky píše, že koukal na ten Pocket Bravery, že to musí mít. Hele, ta hra vypadá moc zajímavě. Hral ty to demo Breaky nehrál, viď? Já jsem ho hrál na streamu, na Patreonu je z toho záznam. A není to vůbec zlý, líbí se mi to. Konečně v podobné době nějaká pixel artovka versusová. Budeme si trhače asi. Životy ty vole nikde, jako docela mě s tím serou. Já jsem všel jen dedo, vole. Pojď tady pomoci. Pojď ty vole. Pizza, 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 ne? Musíme to, co to je? Tak co to je? Sushi! Smějete koliba, jo? Nevím. Nevím. Dirtbag. Pojď ty sráči. No, byli damage, než rady. Bude prdeli až vyleze. Jo, prdela. To by šlo? Pizza, pizza, ne? 20 těžší dimenze, co by ne? Děcka, ty. Ne. Jsem nějaká pizza, kámo. To jsou XP jenom. Jo, bacha, on to ten tmavý kamenej voják se ještě zakopává pod zem, jo. Milej pít, tak zpětku. Tak to jsem asi moc nevěděl. Ty vole, zrovna jsem se nabil power a on mě tam picnul. Já žádný nemám. Kame over. Nevím, no, to tak nás to vrací, mě trochu irituje. Víte, je to takový otravný, no. Oni jsou ty mise jako po každý, no, ti to vrátí, ale když jako jiný kola, jo, ale... Hele, vem to, zkus to jenom ty, vem si nějakou neznámou postavu a zkus to ukázat nova. Chceš jít nebo kola? Jo, ještě musím. Dobře. Tak počkej, Breaky chtěl vidět toho Usagiho. Tak mu ukážem Usagiho. Klasický Usagi. Takže speciálně pro tebe, Breaky. No, pro vás, pane Breaky. A kdyby nás chtěl podpořit, nefunguje nám chatbot, že donatovací odkaz je tady a já doufám, že se nám dneska povede vybrat aspoň 3 kila, jako vždycky. Vpravo dole je bar, zatím jsme nevybrali ani korunu. Takže díky moc všem, co se rozhodnete nám nějakou 20, 50 nebo třeba 100 poslat.
Nebo milionovou bankovku. Kde je na milionovou bankovce? Já? Dan. Budeme mít vlastní měnu, bude se to mát 8 Bitcoin. Retrocoiny. A budeme konkurovat tomu, jak se to jmenuje? Rudovi. Bitcoinu. Že my jsme víc než Bitcoin, my jsme 8 Bitcoin. Je hezky naanimovanej, Yusagi. No jasný, teď mě tam budou ztrát pizzu, vole, každý level. Dobré. Tož, dobré, dobré. Na tohle je docela dobrý. Tak jako sekne přes tu tlamu tím mečíkem, víš, hezky. Mám jako motorkářský level, jo? Tak jo. Co jsi čekal? No co z toho, vole? Tak tu mrtkev, víš? Mrtkvička! 25 sledujících, cool, chodí někdo na YouTube? Chodí 4 lidi, děkujeme, vítáme i všechny z YouTube. Nezapomeňte, že na YouTube vysíláme živě, takže pokud to právě teďka sledujete, můžete nám psát i tam. Dobře jsi mu dal. To už ho vypnul, jo. Oni tady ty bossové nemají moc životu, v tom survivalu mě přijde. Když to, mu to mězdí rychle jak prasitý HPčka. To ne tak. Vypijem si pitíčko, dobijeme životek, tak, napijem se reálnýho kafe. Chlapi, jakou doporučujete koupit bojovku z 80. a 90. let, co jde hrát v dnešní době online proti ostatním hráčům? No ideálně Fightcade a tam ti půjdou všechny arkády a můžeš si pak s náma zahrát RFCčko. Pokud máš Fightcade, tak doporučuji Garou Mark of the Wolves, jde online, nebo vlastně přesto Fightcade jde všechno online. Garou Mark of the Wolves a potom The King of Fighters akci, jsou super. A potom Breaker's Revenge. A pokud nevíš, co to je, tak... Na tomhletom webu najdeš vlastně informace o té naší lize, co jsem teďka poslal do chatu. A najdeš tam to, no. Plně všechno. I jak zprovozit ten Fightcade, jak to celý funguje. Samurai Showdown, Breaker's Revenge jsou super, ty už jsem ale asi říkal. Kdo má rád hranatý, tak Virtual Fighter. Nebo Soul Calibur, tam je. A nezapomeňte, že ta naše liga v bojovkách startuje už ve čtvrtek. Takže pozítří se koná první event. Samozřejmě dveře jsou furt otevřený, i kdybyste začali hrát třeba od druhého, třetího turnaje, není to vůbec problém, takže až budete chtít, tak se prostě přidejte. Ten šed je dobrý, ty vole. To musíš hlídat, aby tě netrefoval. Čau, Jaranane. Ahoj, Jaranane, čau. Když tě netrefuje, tak on má brutální damage. Jak se má Jarda a co jeho zbytek posádky, který byl v arkáde hrách, to za náma podívat. Všechny pozdravuj od nás. Teď nevím, jestli tě s někým nepletu, ale neviděl, já jsem dneska nějaký fotky z porodnice, Jardo, dokonce. Jarda rodil? No, mám takový pocit. Nebo to byl někdo jiný na Facebooku, ty vole. Já mám hroznou paměť na to. Ne, moje paní. Nechal podobnit. Ale jinak Tango určitě nejlepší bojovka za mě je Street Fighter 3. Tyhle těch jako retro, co se dají hrát online. Ten Fightcade. Tu budeme hrát zrovna ve čtvrtek. Ne,
tu až příští čtvrtek, ale za mě je to nejlepší bojovka. No. Nice. No, trhač prostě, já si ho moc dlouho na živu neudržím, už má dva životy jenom. Kluci, ano, narodila se nám Štěpánka v pondělí po obědě, ty vole, hoši, čtyřnásobný otec. Ty vole, Jardo, gratuluju, gratulujeme ti, fakt jo. Tak hlavně já tě zdravá, ať jste všichni spokojený a tě chytrá. A jakou má velkou tečka. Pak gratulka, Jardo. Gratulujeme, zasloužilém otci. A tady vidíte, jak já ty fanoušky všechny špízuju. No, vás víc. Ne, je fakt, že jako my máme tak malý publikum, že já vás všechny beru spíš jako kamarády, nebo aspoň zrázky. Rodinu, který můžou, já nevím, půjčit ledvy. Půjčit prachy. Už člověk nemá. Ne, všechny vás beru jako známý, takže pokud se máme na Facebooku, tak většinou si všímám. Neříkám, že teda všeho, ale... Jak jste si všimli, já na Facebook seru, takže... Já teda Facebook moc často taky nesledu, ale když už mi na něco vyskočí, tak jako si všimnu, no. Nejsem úplně takovej ten člověk, co měl na Facebooku 2000 přátel a ani je neznal. Tak do prdele, malinko hype pro Jaranana. Ještě pátý, pojďme hype, kdo chce pátý. Kdo chce pátý dítě. Kdo chce pátý dítě, poč nám teď padne. Ne, Jardo, ještě jednou gratulace. Gratulka, kámo. A mrkev asi nějako regeneruje, ten trhač má najednou zase víc životů. To je dobře, ne. World is mine. Hey, Filip, cítni. Podrbu tě v nose, vole, svým drápem. Asi chce, ne. Hey, Filip by byl třeba dobrá hratelná postava. Víš, tady to je takový, jo, ten modrák. Jak jsem za ní hrál. Jasně. Jako fakt jsem doufal v další kampaň. No tohle je fajn, ale prostě radši bych někam pokračoval jako v cestě. Cože? 5-3 levely navíc jenom. Ray Filetka. Energy. Není. Vlastně, když máme špicu, tak to dobije jenom toho Usagiho mandly. Gratulace, fuj, gratulace, doufám, že to nejsou samé holky. Jsi blbej. Ty nějak má nějakou zkušenost? Janča to vidí úplně opačně. Jaran dává, že 90% absolutní povinnosti to zahrát. Okej, okay. Jo, určitě to stojí za to, no. Hele, kdyby ten datáč byl za 5 kg, tak jsem na rovinu za tohle to nasranej. Ale za 170 korun, kolik to teďka stojí, je to úplně ideální. Ale radši bych zaplatil 270 korun a měl bych levely jako normální navíc, no. Tohle to, jakože nekonečný režim. No, tohle je ta praštíš, on útkočí a střelí. Já vím, no, to stejně musíš ho zahodit. Hrozně otravný, on se moc nenechá. To je taky blbý, no. Křížek, čtvereček naraz je na něj dobrý. Ho jako tak vypíchne nahoru. Mám tam jednoho kluka, takže splněno. Oh. Tak proč ještě pokračuješ? To se to baví, ne? Mission completed. No kluka jo, ale teď potřebuje těch 5 holek. Za toho můžeš bušit kolik chceš, moc hezký odbyk, jo? On mluví o té kampani, ale tady víš, vole. Na co ty? Já taky, vole. Ne, vole. Dane, ty jsi fakt hovado. Já? Sintarandy, 90% jsem Origo, dohrál jsem Origo 3x, tohle DLCčko není špatný, Usagi se mi líbí. Ty vole,
Mě úplně rozhodil těma tvojima myšlenkama. Těma tvojima. Hroznýma. No breaky ty vole, co to tady vykládáš? Jo, je to tvoje vina. Stop! No akorát tak dost, ty sračko. Hoď mi jaký. 7 kamínků ty vole. Ženská síla jest, tak gratulace. Tak jo, koho bereš? Uvidíme. Já chci někoho, kdo má dva životy, což je asi jenom Casey. Já jsem byl tuhle paní. A tak jsem debil. Takže jste již navykali. Mám to rád, to chápeme. Černobílej. Tak jo, nic jste tak chtěl? Přesně, z mýho překvapenýho hlasu je to naprosto znát, že jo? Job well done. Teď tam lepit, co jsou fakt hodný, víš? Jsou to milánkové. Vidíš, měl Ninja Turtles je prostě must have game. Hele kluci, odnesu jsem tomu začal být hodně věrný. Sega verze naprostá bomba. A já PC forma. OK. Jinak já souhlasím, že hry s želvama jako nikdy moc nesklamaly. No. No, do roku 2010. Co dělá, ty jebile? Kluku jsem myslel, že jsem smrtej. Díky málem, jo? Máš dva bary, když tak nabitý, jo? Na speciálku. Takhle nějak? Kurva, on to nestíh dodělat. Kurva. Tohle jsou asi vymyšlený postavy, ne? Nějak si je nepamatuju z toho seriálu. No tak Casey Jones s hokejkou byl nejlepší kámoš Rafaela v Želvách Ninja. V úvodním komiksu a Karaj byla dcera trhače, která se pak přidala k želvám na stranu dobra. Takže úplně vymyšlený nejsou rymy. Je tam aj spoustu odkazů, tady vzadu je třeba ten, že Mondo Gecko. Ahoj Mikale! Že já ho tlučo, mě tlučo. A Michal nám poslal 20, děkujeme, děkujeme ti. 20 byťáků teda, takhle. Donaty nám dneska zamrzly. Ten buklí, ale oni chodí, neboj. Jo, dobře. Berem 30, ne? To už je asi zbytečná otázka. Jsem učil na druhou stranu. Nesouhlas si s mým verdiktem, abych ti s tebou odpil ovladač, ale... Absolutně demokraticky bych chtěl odpojil ovladač. Nesejme debil. Je to. Nauč se chcípat medvěde. Ty 3D verze na PS2 jsem moc nehrál, spíš jsem měl rád tyhle 2Dčkové mlátičky. Hele, souhlasím, ale ty 3Dčkové byly na PS2 ještě dobrý. S PS3 už to šlo do prdele. Na PS3, PS4 už ty želvy nestály za moc. A teďka uvidíme, jak ten Last Ronin, no. Jak se jim povede. Jinak určitě se těšte na tenhle ten sobotní týdeník, co bude. Dneska jsem ho zrovna namlouval a připravoval.
Bude tam toho trošku míň, že jsem nesehnal tolik dat, abych to obsáhl na těch 11 minut. Asi teda myslím, že to má míň jak 11 minut tentokrát. Ale zároveň tam ukazují fakt hry, které vypadají hodně zajímavě. Pak se mu bylo tituly, co stojí za nepřehlídnutí. Hellery mi tak ono ten 80-kový seriál byl takovej jakože, jak jsem to říkal minule, takovej dost jako furt na jedno brdo, ale tyhle ty postavy, které třeba v tom komikse měly nějaký hlubší význam, tak v tom původním seriálu byly jako epizodní, že se objevily třeba jenom v jednom nebo ve dvou dílech. I ten Casey Jones, který je vlastně docela jako důležitá postava k těm Želvám Ninja, tak v tom původním animáku byl jednou nebo dvakrát ve všech těch 10 řadách. Jo, Breaky, ty jsou v té deníku taky, neboj. Tyhle kreténi, ne, ty vole, to je ty dupačky na hlavu. Koukám, my jsme v 8 bytu už. No. Nějakou uniklu bychom si tam dostali. Ty vole, ty mi dávaj ryku tady. Kokoti. Hlavně nepomáhej. Jarana, tak ať to hraje kluci, nám poslal 2 kila. Děkujeme, Jardo, díky. Tak ještě kilo dneska a stream se nám zaplatí. Nebo nezaplatí, ale... Ty jsi umřel? Ty říkal, že mi nepomáhá. Ty bláho. To by to bylo. Nevrátí ti to třeba? Nevrátí. Ale jednou tě to nějak vrátilo, ne? Měla těsně nějaká. To jsem poslal, já vím. To už dálky jsem viděl, jak na mě jede a zmáčk jsem to, vole. Nevím, proč mě to ty 8-bitový levely připomínají tu versusovku s Želvama hrozně. I ten sám. Od něj. Yes. Jajks, žádný pizza pava, jinak ten poslední report o Night Dive Studios plus Broken Sword mě potěšil. Už máme wishlistu, Broken Sword mám na 2 CDčkách původní Origo, jo, to jsi tam psal do komentáře, vím, neboj. Instalačka je taková, jestli tam hraje za Arkanoidovka počas instalace, OK. Ty vole, já nevím, co je tohle, jak to zkusil. Jsi to chceš, bo. Je to nějaký revive pro tebe? Become while turning teleport to random location. Jo, že když jako dávám provokačku jiné praštěji, tak se přesměruji jinam, když si nabím speciál. Okej. Okay. Tak se nabij, nemusíš. Ty speciálku nabíjej se, ne? Na tyhle ty kokoty není potřeba. Wow. Pan Píčura. Haha. Kéž by tě to hýlnul taky, vole.
Ale myslím si, že už si s ní udělal level, že budeš mi taky dva životy příště. Udlítko? No to nehytlo? Ne. Až kouzlo ještě. Je dobré k teleport, vole. Přímo k tomuhle idiotovi. Jenom abych zase měl za blbce, tohle ta hra je dost 8-bit, že jo? Je to strašně dobrý. Souhlas, je to 8-bitovka, no? Tady v PT, tady v té dimenzi 8-bitový je to... 8-bit. Já se fakt těším, co tam je dál za dimenzi, tak doufám, že se ještě někam dneska jako dostane, no? Škoda, že tam není jako nějaký revive pro tebe, to bych docela bral. Ve Streets of Rage 4 to bylo, viď? Myslím, že jsi tam vždycky mohl sebrat buď to nějaký bonus, anebo revive druhého hráče. Jo, myslím, že jo. Tak to byla bonus, jestli jo. Jasně. Když se nabije, tak udělá to. Nej napadlo, vidíš to. Učíme takovou. Jam. Jam. Opatku dopředu. Narazí a umře. Hele, breaky, nebo Jarnane, na Android port je, ale je to v rámci předplatného Netflixu, takže je, pokud platíš si Netflix, tak si ty želvy můžeš stáhnout do mobilu. Už mě dali trošku šikanu, ne? Mě tam tak posekli z obou stran nepříjemně. Se schovat za Rocksteadyho, doufám, že bude pizza, no? Že mám problém. Job well done. Ty problém nikdy, jo. Můžu končit kolo. Jo, Jardo, fakticky je to tak a... Ty vole, já nevím. Jsem to, týcku. Myslíš, že budeš další dimenzi znova? No, jasně, že jo. Bylo by to dobrý. Pěstička, teď umřu já, ty to dohraješ, no. Co se dá dělat? Jinak, jo, Jardo, pokud máš Netflix, tak máš želvy zdarma do mobilu, do Androidu. Já teda upřímně nechápu, jak to na tom Androidu můžeš hrát, ale... Ale asi může. Omničena? Dobře. Ještě máš možná nějaký gamepad k tomu, ne? Nebo něco? Pizza? Není. Máš dvě speciálky. Fajné. Už to stahuju, tak borci. Hele, Samsung mobil, šup s tím na monitor a skrz Dex gamepad, OK. Nemám ponětí, o čem mluvíš, ale určitě to je dobrý.
Ty vole, dobře no. Jo, tak dobře no, jsem myslel, že dáš kouzla po to, když jsou u sebe, pojď ukáše a... Mm-hmm. Slušně nám to vysvětlili, kluci. Extra life. Level 5 Dimension Skip. To zní dobře. Dáváš karaj? No, mě to ani nechal, myslím, no. Bčka, myslím, že se vrátit. Jo, hele. Začnem čtyřkou, ne? Já mám taky gamepad nějaký k Androidu, vím, že na tabletu jsem hrál takhle emulátor PS1 kdysi. Což mě připomíná, že bych si to mohl možná zase někdy dát takhle v práci. Tablet s gamepadem. Takže já na tu PS1 nevím, co bych hrál. Bricky, já taky nosím ho do práce na noční. To je jediný důvod, proč mít gamepad mobilu. Takže? Ty, a nebo to můžeme vždycky jako brát po boje? No. By šlo, ne? Tohle je Rocksteady a má dlouhou nohu. Vem si to. No, si ty speciálky nabíjíš častěji, jak já. Teletank. No Dex vypadá jako desko PC a pak to spustíš s gamepadem a je to takový malý PC ne PC, OK. Beru si Rock Studio. Ten blikající je on, jo? Ty debile. To. Po půlhoce tichého sledování zdravím, jde vám hraní dobře, žel vám nevýhoda pro lidi, co nemají účet na Netflixu. To jo. 30. Jinak ahoj Petře, čau čau. Ježiš, čau čau Peťo. Já prostě na přenosný hraní používám ten, no, používám Switch. Ale poslední dobu čím dál časy zuvažuju jako do budoucna nad nějakým tím Steam Deckem nebo něčím takovým. To by se mně líbilo hrát ty Ačkový hry ze Steamu jako na tom, na cestách. Nebo na cestách v práci, nebudu lhát. Hlavně Tekken bych na tom mohl pařit. Vem si to. A pravo. Nekončí kouzla, pěš to točení. Myslím, že to točení lepší. Jsi mojí pro kouzla. Jo, tak nekonečně točení dole, kde nikdo nechodí, děkuju. Se. Ne? Jo, nemocně. Taky bych chtěl asi Steam Deck.
Stray by mohlo být sranda na Steam Decku, hele, asi jo, no. To ten Steam Deck vypadá to zajímavě, no. Na druhou stranu já nevím, jestli chci mít další platformu, na kterou budu znova kupovat hry a živit jí prachama. Ne, já jsem spadl do díry, ty vole, jak demen. A Switch taky, no hele, Switch je fajn, ale prostě spíš na ty exkluzivity, že jo, prostě Tekken a God of War si na tom nikdy nezahraješ, no. A nebo ty indíčka takový těch malých vývojářů, co jako se dostávají třeba jenom pro Steam, nebo emulátory. Protože já myslím, že na Steam Decku bys měl pustit i třeba PlayStation 2, ne, Mandové, dojem. Vyemulovat. Jsi rok Steedeho? Ne. Tak já jsem Bebopa. Tak jo. A spoustu her s Mariem a se Zeldou si zahraješ, no, na tom, ne. Na Switchi. Přičem jako za mě mnohem hezčí sběratelsky, ty hry v těch krabičkách prostě vypadá to líp, než když to koupíš tamhle někde na tom Steamu a máš to v knihovně, to je ohovně. Co nás drbou, viď? Teď jsem chtěl skočit, tomu co to nedělám koupě. Kryštály. Chceš tohle porty? Nebo pava? Tak mi portys. Tak jo. Mario, já mám taky jisto rád v ruce kazetku alebo CD. Co je třeba největší pičovina za mě, tak je ten PlayStation port, nebo jak se to jmenuje, no PlayStation portál. Sorry, ale to se fakt nepovedlo. Přenosný PlayStation, co funguje jenom když máš PlayStation 5 připojenýho na stejný Wi-Fi. A musí být ještě kurva rychlá Wi-Fi, aby ti to jako přenášelo ten obraz. To fakt jako úplně, ještě za tu cenovku, ty vole, co to stojí, to moc nevychytali. Ty vole, ne. Tak to je to dělo. Jojojojoj, to je debil! Hajzle, vole. Sorry. To jsem nedal. Hodí. Zlatá PS Vita, to jo. Bacha, je tam díra, vole. Jde, kule. To si měl pak jako oprčal už ten teleport. PS2 emulátor je dobrý i na Android, ale to si myslím, že musíš mít nějaký lepší founus, ne? Ty vole, tak tady jich zase je. Ty
myslím, která bije. To je šílený toto speciálka. Životy asi nepotřebujeme teď, viď, moc. PS2 emulátor mám v mým mobilu Poco X3 a jede bezvadně, OK. Jinak PS Vita, hele, za mě je to špica, ale hry na ní vyšly úplně na hovno, no. Kde jsem? No, mě to spadilo dolů. No, mě to tam respavnulo do díry taky, tak super. To mám rád. Dobře, no. Docela otravný kusy už. Nemáte. Ne! Já jsem už to potom krystal, že jenom. Chujovka. Točíš se, na ně. Jo, ono už se neteleportujem. No už to ne. Máme 80. Život, život, život! Oh yeah! Super bylo PSP, k němu vyšlo i pár her, opravdu pár z českých dubbingem. Hele, PSP bylo za mě nejlepší, co se týče výběru titulů. Tam ke každý áčkový hře, co byla na PS2, by šla nějaká PSP varianta té hry, ať už to byl God of War, ať už to bylo The Gateway, ať už to byly Need for Speedy, tak vždycky to nějakým způsobem vyšlo. Ty vole, hele. Nová dimenze, přátelé. Ne. To tady už to 90 krystalek, to je docela dost. Ty s tou kovou hlavou vydrží víc rán, viď? Asi jo. Ty bíl to. A bíjem. Nenabíš? Jo, ty máš. Vem si, co chceš. Hele, PS, jo, tak mi to bude dobře. PS Vita je mnohem lepší designem než PSPčko. A celkově je taková hrozně cool a elegantní, ale... Ty hry, co na to vyšly, já to mám jako emulační stanici na Segu, no. A nedávno na tom někdo, když to má splešnutý rozdíl, Street of Rage remake, takže ten na tom pařím asi nejvíc. Hraješ mě? Ne. No jsem bytku. Tak typu. Nevím, co je za tebou. U speciálko. Osobně handheldy moc nemusím, hele, třeba Switch je úžasnej. Bucket.
je nějaká snížená gravitace. Není to moc dobrý ta gravitace. Víš, to by zřejmě vyhovuje. Šokl mě dojebal, ty vole. Breaky čus. Jo, Breaky odchází. Hele, měj se hezky, Breaky. Čus. A nezapomeňte, přátelé, že zítra streamujeme Sims nějaký ještě. Pojď, je to tvoje. Zítra do Simpsons Hit and Run dorazí kapitán Astma. V 17.40 zhruba budeme začínat. Mario jinak píše, že potom koupil PS Vitu a i ji prodal. Hele, říkám, na emulátory dobrý. A ty hry z toho PSPčka tam jdou pak emulovat a hraje se na tom líp než tom PSPčku, ale jako... Jinak na PSPčko vyšly mnohem hezčí hry než na tu Vitu, no. Docela z něj padají XP, viď? Nebo to je ten sushi bar, co jste se jako vyzvedl? Sushi bar. Raketu na zemi kopuš. Aha. Máš speciálky dvě, jo, když tak? Ty do prdele. Řekni dobrou, Kevine. Má dobrá dimenze. Životky. Explozivní animáci, jo? Zabiješ je, vybuchujou. To už to neudělal žádný kouzlo. Tak já na vás... Ty máš nabito. Aha. Dobrý, jo. Tak já na vás sedu, vole. Kdyby nás řekl podpořit nějakou korunkou, ještě stovka nám zbývá, aby jsme naplnili dono dnešního dne. Jsme vydělali aspoň 300 korun za 3 hodiny streamu. Ty umrš se na bátstvím. Ty mě nevyděláme. Tak jo. Extra HP, pojď, je život. Mikal poslal aspoň 20 byťáků, děkujeme Mikale. Díky kámo. Zůstáváš takhle? Jo. To je den pátou, no. To je docela hezky udělaný takhle, že aspoň když máš nějaký level jako už odehraný, tak... Ty idiota.
Vem krystaly. Prostě, viď? Mám otevřit okno? Dobrý, to zvládnem. Dobře. Pojďte vyvůvaní. Cože? Taky zdrhám, koupil ten animák Hellboy, OK. Tak ahoj Eldarku, opatruj se, čau. My už stejně pojedeme, si myslím tak půl hoďky, viď, a končíme kolem desátý. No, je, ani ne, dneska celkem toho mám dost, bolí mě ten zakrkem. Ale třeba bych si to někdy s někým zopakoval, z našeho věrnostního týmu. Budeme to muset koupit ale spíš na kompásy, no, protože na PSK bychom museli mít oba dva PlayStation Plus. A na Switchi to asi nikdo z lidí tady nemá. Aha, bach, to jsem já. Zabít životky. My to máme na PSku, no a to je právě ten problém, Jani. Že ale, aby jsme mohli... To hrát ne, aby jsme mohli na PSku hrát, počkej, stůj. Aby jsme mohli na PSku hrát všichni čtyři, tak musíš mít na dvou účtech ty zaplacený PS Plus a na dvou účtech my. Což je úplně debilita, jo. Ta pastička je prostě moc příjemná. Vole, kokote! Jak to to? Mě vypnul, vole. A skuzo. Na těch bodlákách je to asi fuchro. Je to svine. Musíš mít PS Plus, nemusíš mít PS Plus pro oba, musíš mít ale PS4 a PS5 v jedné místnosti. No jo, ale to jsou zase takový vojebávky, víš co, teďka kolik to sežere netu, jak nám pak půjde stream a další věci, no. Jako v tomhle to má PC jistý výhody, že jo, to samý, když to chceš hrát ve více lidech. PSku i ke Switchi připojíš maximálně 4 ovladače, ale u kompu, na kompu jsme to hráli na jednom 6 lidech úplně v klidu, maň a sobě. Tak jo, že jsi tam jako pobouchal. Kryštál? To jsi už nestih. Je to tak. To mě nabíjí. Nemáš kašení tlačítko? Better up.
tou zelenou sračkou v ruce jsou pěkně protivní, jo. Tak se s nima nebudeme povídat. Co chceš, vem si ty. Rocksteady. Jo, tak dík. Když mají ty helmičky, myslím, že to má jako ninjové, ale mají prostě víc životů, že toho víc nesou. Tak nás to je tohle. Šest kamínků. Mě kurva sejmula. Ty vole, to mi teda fakt do těhle těch dragon. Mě má vypnul. To nedá. Kurva. Ale ty bys mohl další dimenzi vlastně užít, viď? Mm. Ne! Ani o životě ne, to už ne. To jo, ale nechci o něj přijít zbytečně. To je debil. Ty věš. Walking Casey Jones. Je to druhá, to je jasný. To bude zase nějaká úplně pičovina. Když gay. Radical mode keeps it active until being hit radical. Jo, takže zvýšená sláneční praštěj, no tak. To je taková ta 3 sekundovka u mě. Kouzlo? Neudělal kouzlo s tím radiklem teda. No jo. Takže duhu nechci příště. Víte, no, nebudeš duhovej. Buď prostřed, tam budou vítě ty bodáky, jo. Hm? To je fajn sympatiáce, ne? Ty vole, ty na hlavu na ně docela zabírají. Ty píčo, vole. Tak tohle je jako hůzký. Prostě on frajer vole ho rubeš a on nespadne jako ty vole. Tyhle kamínky. Tak poslední pokusa padla? Hm, ty vole, to mě teda nastralo. Teď ti řeknu čím to je, že měl jakýsi špatný barvu. Doufám, že nebude ten komiksový svět, jak se neuvidíš. Neuvidíš. Asi ne, že teď už tam je ten Dark Tomorrow, temný zítřek. Kdo vidí temné zítřky? Kdo mě černobílé kara? A motorkový level. Cože? Co dál ne? Jo, Remy, někdy bych s váma dal žilvy na PS, byste mohli udělat nějaký stream. Nějaký Stranda Stream 6. No právě to je ono, my když dáme Stranda Stream 6,
tak může hrát ale jenom jeden z nás na tom PSku, no. Aha. No tak kapitán Zork je skvělej, jo. Jsem moc rád, že ho tady mám. Ty vole. Tam, že bude pizza. Ne, u nás to doplní teďka. Jo? Ale je pizza, tak ji nechcem? Nechcem. Tak pojď do dvacky. Ne? Tak je. Jo, možná po třech kolech, ne teda? A? Nice. Ty vole, ne snad. Dobrý no. To tě nemůžeme. To můžeme dát asi znova, kámo, si myslím. To? Jisteš? Jsem se ztratil, doufám. Jak ty krystaly, jo, ty kolekce. Jeden, kolik tam je? Šest, takže šest dimenzí, podle mě. Teď sbíráme kapky, takže pak už jenom jedna. Počkej, se budeme na Caseyho. Taky nemá, ale všechno. Nevím, nerozumím tomu. Survival start game. Ty vole, já to nejdu od začátku. Ne. To už bych taky nešel, ty vole. Luděk nás hypuje, díky Luďku. Syťack, Marios. Ještě furt jsme nevybrali to kilo na jídlo. Na jídlo. To je kámo na dva piškoty dneska. Au. A jít na ně. Tak 25 z 90. Ježíš, zase low gravity, jo. Take it so much for playing my game. Michal poslal dalších 10 byťáků a způsobil Katovi málem infarkt. Děkujeme, děkujeme Michale. Nevím teda, kdo mě hitnul, ale dobře. Ta nízká gravitace je takový nepříjemný addon docela. Mrkvičku tam měla době života. Až se tam píčou. 3 HPčka na konci každý vlny, jo. Ale není pizza, party pizza do něčeho. To je docela blbý, že ta páté pizza, to je to, jak to dobíjí ty full HPčka, ne? To jim tam je krypel. Janča poslala 50 byťáků, děkujeme Jani. Když už není dono, děkujeme vám aspoň za ty byty. Díky moc. Něco se stalo. Sandra nám poslala stovku, tak děkujeme, děkujeme tady za to kilo, díky moc.
krásný Dono úspěšně naplněno. Ono ho to nejebe? Nevím, ale on vyjebával se mnou, ale total, ty vole. To tě nenechaj. Tak jo, já to vysvětlím teďka. Životně se reku, já jsem ztratil. Dímo nade mnou se musím spevnout. A vy co se tady s náma ještě co jinak paříte, když máte teďka čas? Děti vám zmizly do školy. Vy neříkejte, že nehrajete hry. Vystalky? Jo. Teď vidíme tu dimenzi ještě, viď? Chtělo by to. Ano, 1800. Kuba, čava, bunga, želváci, jdu pozdě, ale přece vítej. Jdeme poslední pokus survival modu, Kubo. Takže ještě něco uvidíš. Pokud nechcípneme nějakou extra class. Mám do mysle, jo? Jo, to jsou tyhle krnaviny vůbec. Ten kontroler, co mám, nemá úplně dobrý šipky, jak se blbě rozebíhal. Přemýšlím, že pořím na PSK Company of Heroes po dlouhý době nějaká strategie. Hele, mě hrozně mrzí ten komentář, ten Conquer je jenom pro mobility, jo. Ten bych si na kompu fakt užil. Mikal paří Frostpunk, Mario Tiberian Sun, OK. A Sandra, ano, ano, 1800 a dalších 6 her. Jo, tak to paříš docela dost teda. Já se přiznám, já jsem si teďka na Switch koupil, abych měl v práci co dělat. Pořídil jsem si Resident Evil 4, to je prostě povinnost. To. Byl tam teďka ve slevě z nějakých 200 pádlo. Říkám, vemu ho. Já jsem furt chtěl tu fyzickou edici, pak jsem zjistil, že musíš mít nějakou jako americkou verzi účtu, aby ti fungovala. Takže ji třeba jednou pořídím do sbírky, ale zatím jenom digitálně. Sandra, jo, nemám děti. Proč myslíš, že s Petrem děláme retro hráče? Ty chceš do té dimenze hrozně moc, víš? Rozebě jen k těm vodníkům, ale máme to. Pojď ty vole. A poslední dimenze nás čeká. Ale remake musím pořídit. Chci ho na PS5, ale... Vím, že bych se teďka měl moc často hrát. Dvojt. Ale dobrý den. To je za kokuta, toho neznám. Toho jsem v životě neviděl. Tak ho pozdrav, ne? On co, ještě víc nasype? Super Spider-Man. Super Shredder. Tak pojď. On se nedá hitovat v této fázi. To bych se na to podíval. OK, tak je tady jiný. Takže tady v té hře máme v tom datáči ještě jinýho Shreddera, než jaký byl v tom, než jaký byl v... kampani, OK. Vysílá nás bosse, tak to je prima.
něco jsem mu možná udělal. Jo, už skoro máme. Ne. Takže bychom přece jenom nakonec viděli konec zatáče. Že ten survival na rozdíl od Streets of Rage není nekonečnej. Má tam hvězdičku, ale to nebude interní. To měl i předtím, když tam byl ten Rocksteady, nebo co to bylo. To je jasný, ne? Travel Deeper. Ale to se obávám, že bude normálně opakovačka prostě. Viď? Asi jo. Aspoň nějakou cutscénu na závěr tam třeba dát mohli teda. Nebo že by? Ne. A jsme v Mirič. No jest tak prostě než nás zabijou, ne? Nebo ty chceš jít hnedka? Ne, už mám bolavý pacinky. No to bude dost tvrdý, si myslím teďka, že to jako nebude úplně. Kdyby to byl jako takový survival, že to bude za sebou od začátku jednoduchý. Pro krystalku, aha. Nevěřím tomu. Jsme za chvilku v prdeli. To co jo. Tak pojďte lulani. Keď mám chvilku čas zavolím World of Tanks, keď mám víc času s... a sparinga, tak SnowRunner, nebo Warcraft 3, popřípadě City Skylines, OK. A Jakub nám píše na YouTube, rozehrál jsem teď čtvrtek vydané Trine 5, úžasná legrace, hlavně jako vždy v koupu. Hele, pokud dohrát hry v koupu, je to za mě velký plus, mrzí mě, že jako... Teď už ty hry nejsou až tak v kurzu, ale za mě prostě hraní her ve dvou je mnohem větší sranda než pro jednoho. Dementi 2. To až bych víc speciálka pak něco razí, ty vole. Tak je to koko? To je protivný, víte, tyhle ty šudíny. Kámo, to tě asi neboživí. Asi ne. Ještě život a já mám padla. Takže dohrávka už je na tobě, kámo. Mario píše City Skylines mám i já, ale nedostal jsem se k tomu a to jsem vyrůstal na Transport Tycoon. Hele, Transport Tycoon je super. Celkově ty první Tycoony byly úžasný. Redra. Ale tady pití nemáme, víš, ale my. Ne? Nevím z jakýho století, ale dám si. Bacha, nepřátelé, vybuchuju. Dělám se, jestli mi někdo nepsal aspoň mezi tím.
takhle. Střílej, střílej, body, body, sbírej. Hezký, hezký. Teď já to máš. No, a je to. Řekni dobrou, Kevine. Dobrou, Kevine. Ale hele, je tam nějaký ten konec. Tak si užijte videjko. A to bylo ono. Víte, já totiž do her teda, abych se přiznal, málo kdy jako kupuju datadisky. Protože mě vždycky přijde, ty datadisky ti nikdy jako nenabídnou to, co ti nabídla ta původní hra. Je to prostě takový celý vždycky. No třeba příkladem krásným je ta Mafie. Je to prostě plochý ty datáče, je to takový datapisk. Ale jo, jako za mě to je dobrý tohle, já jsem si to užil. Ty, jak pořád říkám, chybí mi tam nějaká jako nová kampaň, ve kterou jsem doufal. Ale zároveň nebylo to blbý. Co myslíš ty, Petře? Mně se to líbilo, za mě to bylo moc fajn. Takže palec nahoru za nás, no. Jako za 170 nebo i za plnou cenu 190 korun si myslím, že to je fakticky super, super odreagování. A pokud máte partu kámošů, kdy se třeba sejdete u piva a nevíte co pařit, tak myslím si, že tohle to ve čtyřech můžete masit prostě do nekonečná a pořád je to obrovská sranda, no. Uzvlášť, když se zmeskáte jak prasata. Tak jo. Příště to třeba koupíme na to PCčko nebo to, nebo na ty PSka to nějak zkusíme vymyslet, nějak to vymyslíme a zahrajeme i s váma. Vy jste teda zahrali i dneska, ale nikdo se nevozval, že by to měl. Díky, Mikalo. Děkujeme, Mikalo, za další moc. Infarkt. Mario. Tak jo, přátelé. No, co? Já si myslím, že to je pro dnešek všechno. Doufám, že jste se bavili. Nezapomeňte, že zítra je ten special stream, kdy dorazí kapitán Astma a budeme hrát teda Simpsonovi Hit and Run, ty jsme tady vlastně rozehráli už na Retro PS2 a budeme pokračovat v tom uloženém saveu, takže půjdeme třetí město za Lízu a budeme pokračovat dál. Začínáme dřív, začínáme v 17.40, před druhý den jdeme všichni do práce, takže budeme i dřív končit. Zároveň ale si myslím, že pojedeme, záleží teda na kapitánu, na okolnostech, ale myslím, že třeba do 9, takže se v té hře prostě dostaneme zase někam o kousek dál. Pamatujte si to. A posílejte úsměvy. Posílejte úsměvy. A samozřejmě díky moc všem, že jsme vybrali ty donaty dneska. Takže si dáme si šťastnou znělku. Dáme. Co jsi chtěl říct, Petře? Chtěl jsem něco říct. Tak to pověz. Chtěl bych říct, jak tady po vás chceme pořád ty donaty. Já bych od každého z vás chtěl moc rád dostat fotku, na který se směje a má něco retro u sebe a pošlete nám to Danovi. Nebo na retro hráči Instač. Mě to pošlete, no já se s tím zase budu nebo brát. Na Facebook, nebo na můj Instač. Ne, nebo třeba do mailu retrohráč@gmail.com. To jsem myslel. Vyfoťte se se svojí oblíbenou konzolí. A my to dáme na naše socky, takže pokud si přejete zakrýt obličej, tak nám to k tomu napište a my přesto dáme třeba nějakýho smajlíka. Kundu. To je hezký kontest docela. Tak jo, Big Boxu v době vydání. Hele Kubo, Simpsons Hit and Run jsou za mě úplně úžasná hra, já se na ně hrozně těším. A potom ve čtvrtek startuje Retro Fighters Challenge, 6. sezóna a startujeme hrou Garou Mark of the Wolves. Tak a já teda teďka už konečně pustím tu šťastnou znělku, protože jsme vybrali ty donaty. Děkujeme. Tak jo. A taky chci ještě na závěr říct, že moc krát děkuju všem patronům a všem, co nás pravidelně podporujou. Díky moc, díky vám mám aspoň trošičku jakoby motivaci v tom, co dělám pokračovat. Nemluvím jenom o tomhle tom našem streamování, kdy tady hrajeme hry, ale mluvím o těch přípravách streamů, přípravách RFCčka, nedej bože, přípravách toho týdeníku, protože i když se to nezdá, tak na tom týdeníku, co se týče sepsání scénáře, namluvení, sestříhání, přípravy, uploadu, tak je na tom prostě přes 5 hodin práce a i díky těm drobným, co tady od vás nějakým způsobem sbíráme, se můžeme snažit to dělat trošičku líp. Nemluvím ani o přípravě sociálních sítí, Instagram, Facebook, příspěvky, prostě všechno to žere hrozně moc času
Hrozně rád bych to dělal dál, ale pokud to takhle půjde dál, tak na rovinu já musím říct, že si budu muset najít nějakou normální práci a to znamená, že retro hráč bude maximálně jednou týdně stream a jinak to všechno umře, protože už nebudu mít čas se tomu takhle věnovat. Budu muset chodit do práce. No, já už chodím, já mám dokonce asi 3 práce, ale všechno jsou takový brigády, abych měl čas právě na retro hráče a... Jednou... Mám říct, co to je za práce? Pornoherec, opravář vzducholodí a taky dělá sexy komíníka. Hrozně se mi líbí, jak Petr umí vždycky krásně schodit všechno, co tady říkám. Vůbec ne, naopak. Mimochodem, on je striptér, ale to jste si všimli podle těch vysáků. A dealer steroidů, ale to asi všichni víte. A hemeroidů taky. A steroidy má, ale to je jakoby na objednávku. No. Hele, tak jo, přátelé, mějte se krásně, opatrujte se, díky moc a hlavně hrajte retro. A Satan s vámi. Čus a zítra jsem s tobě. Čus. Bucket. I want to get off.